Čau, dámy a pánové, tady je Bauchyč, vítám vás u dalšího videa, dneska tady jsem u Citronu, nazdar. Takže nazdar lidi, já vás taky zdravím a dnes tu máme něco fakt speciálního. Přesně tak, Citrone, zeptám se tě hnedka na začátek, jaký máš vztah k deskovým hrám? Já mám rád deskovky, akorát na ně moc není čas, ale úplně nejradši mám asi dostihy a sázky. Dostihy a sázky, třeba takový jako Monopoly. Nebo jo, Monopoly. Jo, to je taky super a třeba i ty Osadníci z Kataru, ty si taky pamatuju, ale já mám rád i karetní hry. Jako třeba Bank? Jo, Bank je nejlepší právě, tam můžeš taktizovat, ale mně bylo úplně jedno, že jsem odpadlík, já jsem stejně šel svou vlastní cestou a zabíjel jsem si, koho jsem chtěl. Dámy a pánové, důvod, proč se na tohle Citrona ptám, je ten, že dneska tady máme mapku, která se jmenuje Minecraft desková hra v životní velikosti. Dneska si, dámy a pánové, zahrajeme, když si takhle zoomneme, deskovou hru v Minecraftu, která bude opravdu v životní velikosti. Prostě na stole máme deskovou hru, i bude malý panáci, kterou tu hru budou hrát a jsem na to nesmírně moc zvědavý a těším se na to. Protože přece jen hrát deskovou hru v Minecraftu, o Minecraftu, zní jako prostě strašná pecka. A už jenom podle toho zoomu, co vidím, a jak ta mapa vypadá, tak vypadá překrásně. Takže se na to společně pojďme vrhnout a pojďme si, dámy a pánové, zahrát Minecraft deskovou hru v životní velikosti. Každopádně, dámy a pánové, pokud by se vám dnešní video líbilo, chtěl byste třeba další video s tematikou deskové hry, protože jsem koukal, že na tohle téma tam je několik map k dispozici, máme tam Fortnite deskovou hru, pak tam je snad ještě nějaká další, prostě jich tam více. Tak tady můžete zanechat více jak 2000 lajků a můžeme se třeba na další deskovou hru v životní velikosti s jinou tématikou hry podívat. Takže je to čistě na vás, tak teď určitě zanech odběr a zaškrtni zvoneček pro sledování nejnovějších videí, pokud ještě nemáš, podívej se na můj Instagram nebo na můj Twitch a jdeme si zahrát deskovou hru, hele. Jej. OK. Jedna z větších problémů, co tady bude, je, že celá ta videohra je celá ta desková hra je v angličtině, takže vlastně i poprvé já budu hrát prostě deskovou hru v angličtině. No to zvědavej. To zvládnem nějak. Takže tady to píše, že oba hráči startují na světle modré. Jeden hráč startuje a kliká pravým tlačítkem a hází tím kostkou a tomu dá číslo. Mm-hmm. Míří k tomu, kam hodí tou kostkou. Steve nyní půjde 4 kostky dál, protože prostě hodil 4. Jsou tam určité karty, které vám dávají do hotbaru různé věci. Například teďka, že Steve šel o jednu dozadu. Steve nyní musí udělat... ty musíš reagovat na ty... Prostě ty musíš reagovat na ty políčka. Na základě toho máš nějaký výhody, jak to koukám. Takže teďka třeba šel sice o jednu dozadu, ale pak šel žebřík a ten žebřík ho dovedl k nějaký zkratce. Jo, klouzačky a žebříky. Přesně tak. Takže každá z těch věcí na té deskové hře nám dává nějakou výhodu, nevýhodu. A tady se píše, že když jdeš teda na tu zelenou, tak to znamená, že nikam nejdeš. Že prostě indikuje jenom, jakým směrem půjdeš. To znamená, že zelený jsou naprosto irrelevantní. Tak jo, takže co teďka my teda? Musíme hodit kostku, ty asi házíš první, že jo? Tak jo, tak já házím teda. A vytočil jsem, počkej, 12? Jo, 2 šestky? To je skvělý. Tak skákej, běž, 12 bloků. Du. Já nevím, kolik je 12 tady. 12, ne? Kdyby to asi mělo zastavit, ne? Já myslím, že mě to zastaví, já zkusím prostě jít daleko. Tady to můžu nějak odškrtnout. Jo. Bauchy 14, no ale já nevím, kde mám bej, tak počkej, já si to jdu spočítat, hrej zatím. 2, 3, 4, 5, 6, no teď tam 7, asi kde si to jako zastavil, ne? Tam kde ti to no, jako... tady na modrý je 12, jsem si to, musíš si to počítat. Tak jo, okej, okay, jdeme na to, kolik házím já? 10, ok. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jo, takže tady, tak já jsem tím pádem, au, ještě o jedno dál. Ach tak. Jo. No, Silverfishové, ale proč já, proč no já? No to je nějaká minihra, ne, asi pravděpodobně. No jo, ale mohlo se to týkat jen tebe. No. Takže měl vlastně... tam skočit? No, víš, podle mě, já vím, čím to je. Trone, když spadneme na tu, oni to tam psali, že když spadneme na tu, pravděpodobně na tu kartičku. Aha. Tak prostě stáš nějakou minihru, že jo? Jo, jasně.
a musím jít o jednu dozadu, tečka. On tam to psalo, že když vlastně prohraju, tak jdu o jednu dozadu. Takže já to mám hotový. Teďka pokračuješ ty. Můžu házet? Jo, házím teda. Můžu v tom příběh, ty jsi měl taky kartičku. Já ji mám taky, já jsem ji nepoužil. No tak to už nic, to vyhodí, nech to bejt. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Hele, mám další kartičku, takže to bude ještě zajímavý, tak používám ji. Catch a fish. Rybku, ok. Tak rychle. Že ty vždycky takhle máš jako minihru nějakou, jo? To je cool. To ukáže, kdo bude mít větší štěstí a kdo umí víc chytat ryby. No, máš jí ty. Mám pufferfish, ale třeba musíme chytat víc, protože tady sbíráš bodíky. Ok. Ke mně nic neplave jako. No to někdy trvá, hele už to tam máš. Do pytle, ale... to tam dala pro nic. Mám jednu, počkej. Ach, kurňa, a dobrý, je to tam. Tak já dám teda potvrdit. Bauchyč turn, můžeš hrát. Ok, ale ty jsi dostal body, takže já bych měl jít o jednu dozadu, že to už jsem byl, takže... Jedno. Já taky nevím, pět, hele. Raz, dva, tři, čtyři, pět, nice. Počkej, ale jak jdu dolů? Tak to potvrď. No, mám to potvrdit, ale jako... Já nevím, nebo jestli máš líst dolů. Zkus to potvrdit na něm, třeba ti to jako portne, když to potvrdíš. Jo, portlo, ne? Nazdar. Ty jsi až tam nahoře, no tak to no, jasně, tak kolik, 10, no tak když přede mnou, hele, to už je jedno. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, kartička. Kartičku, tak pojď. Oh. Survive the monument, OK. Ježišmarja, přežij to. Au. Musíš přežít, no a to jako jak au. Přežít, jako když oni po tobě stejně půjdou všichni, to agresivní. Já, musíš se schovat za roh někam. Dobrý, ale vypadá to, že, jo, jako vypadá to, že ti to nedá to, že ti to nedá... No ty se topíš. A jo? You died. Že jsem přežil. Počkej, a ty se snadech kde? No já jsem se nenadech. Tak běž o jednu dozadu. No, ne, tak jo, jsem tady. Tak teď já, jo. Jo, bylo to tam, že jdeš o jednu dozadu, že jo, myslím. Myslím, že jo, že když umřeš, tak jdeš dozadu o jednu. 11, hele, jeden, to zhodil krásně. 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ty vole, jsi daleko. Tak teď já házím, aspoň 18, ale to je blbost. 3? Hele, 3, raz, 2, 3. Tak mám kartičku, tak počkej. Tak pojď na kartičku. You defeated the wither, gain one point. Takže jdu dopředu o jedno, nebo? No, no asi ne, jo. Nic. Asi jo, tak jo. Jestli jsem tentokrát přežil. Mm-hmm, máš štěstí, dostal jsi žádný úkol, kamaráde. 11, to je jedno, jestli jedna, si ty vogo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Mám kartičku. Ty jo. Escape the jungle, don't fall, takže musíme utíct týhletý džungle a zároveň nespadnout těma pavoukama nebo monstrama, který nás budou chtít zabít. Aha. Nejsprávnou cestou je tady klíčové, dámy a pánové, a hlavně neumří. Jo, tam je ještě další patro pod náma, tak nevím, jestli tam člověk nemá se skočit. Ne, podle mě to... Tak teď už se to nedozvíme. No, jo, ty, jsem já jsem konci. Byl podle mě na konci jako už, no. Já jsem byl tak na konci, jej. Bodík. No ale počkej, jako nic mi to nedalo. Teď musí ještě zabít. Tak já dovedu dozadu, no. Neboj, furt jsem jako dost za tebou. Tak jo. Házím. Házej. Hodil jsem 7. Raz, dva... To není špatný. 4, 5. 6, 7, další kartička, tyjo, ty kartičky mě baví. Počkej, mě něco napadlo, já mám pocit, že my jsme tam na něco zapomněli, Citrone. Na co? Ale dobrý, já to pak ukážu, dámy a pánové, všiml jsem si tam takový nepatrný věci, která asi není úplně dobře. Jsem zvědav. Tak, jako takhle, ono to je jedno, jestli jsme si nějak změnili pravidla, ale oba je máme stejný, tak je to fair, tak je to jedno. No to jo, ale já tam totiž jsem viděl na startu, když se podíváš. Tak tam jsou ty různý koberce, že ti to dává různý věci, víš? A my jsme to úplně odignorovali. To je pravda. Jinak mám bodík, asi bys měl o jednu jít dozadu, když jsi to prohrál, nevím. No tak já jdu. Tak, vracím ti kolo. To je pravda, no. Počkej, se podívat, co tam je, můžu tam takhle jako skočit, jo. Hele, tady to totiž vidíš, tady vidíš, co všechno dělají, takže. Žebřík, když ukončí to, takže, tahle ta klasická šipka nedělá vůbec nic. A žebřík, když uděláš, tak se portneš zpátky, nebo no, portneš se nikam. Naopak ten žlutej, tak ti teleportne zase dozadu.
modrou, když dokončíš modrou plochu, spadneš na modrou plochu, tak máš o jeden point více. Aha. Naopak, když skončíš na té červené, tak máš o bod méně. Hele, ale to by nám přičetlo nebo odečetlo automaticky, podle mě. After finishing turn, this will teleport you backward, píše ten string, to znamená, takže ta pavučina ti zase portne někam dozadu. No, na tý jsem nebyl. OK, tak já se vrátím zpátky, počkej. Ale tak to jsme o nic nepřišli, dobrý, to jsme nespustili. No ne, tak jako, no jako vlastně ne, no, protože ono by ti to mělo... Ale dobře, že to víme. Ono by ti to ty pointy mělo dávat automaticky. To znamená, že když na ty plátce skončíš, tak by ti to stejně mělo dát ten trest, takže bychom to dřív nebo později stejně zjistili, pravděpodobně. Ale dobře, že jsi na to vzpomněl. Tak, já se vrátím zpátky na svoji původní pozici té trony, která byla, pokud se nemýlím, tady nahoře, takže nejsem si tady, myslím, že to bylo. Ty připadám, jak kdybychom hráli ty kouzelnický šachy, jsme figurky. Tak teď nevím, možná tady jsem skončil. Tak, já hážu, jo? A jo, háž. To je jedno, jestli to bylo jako po políčku vedle. Dobrý. Aha, teď hážu já. Mě to nevrátilo nikam. Já jsem na pavučině, nikam mi to nevrátilo. Tak to mám štěstí. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Cedulka. Tak pojď. Falling TNT, don't die. Padající TNT neumírej, OK. Bude bouchat? Jo, bude bouchat. Že se nedivím vůbec. Au, no. já jsem umřel, to bylo rychlý. Tak to je dobrý, takže jsem vyhrál. Tak já jdu o jedno políčko dozadu. OK. A nejdřív to musí dopadat všechno. Pravděpodobně jo, no. Jak to tak jako koukám, tak možná až to všechno dopadne a my možná jako přežijem. Jdu o jedno dozadu. Zelená šipka, nic. Tak dej fajfku. Jo, fajfka, zelená šipka. Tak let's go, hážeme, kolik? 4, 1, 2, 3, 4. Mám obod, mám jeden bodík navíc. Myslím, že ti to přičetlo, no. Jo, jo, viděl jsem. Tak, kolik? 11. No, tak jsi přede mnou už, no. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. A plus ještě cedulka. Tak pojď cedulku. Dalo ti to jeden bodík, tobě, ne mně? Prostě cedulka, že já dávám bod tobě. To dobré, díky, tak kolik? 2, halo! No pojď ke mně, pojď to zkusit. No počkej, mi to žádnou cedulku, jo dobrý, mám cedulku. Zkus. Tak. Fly to end. Musíme letět k End City. Ale... Jak jako? No, nevím, ale já letím víc z vejšky. Počkej! Dobrý. No jsem tady. Já už taky. Mám to. Takže jsem to udělal dřív. Já nevím, jestli mi to uzná taky, nebo jestli fakt ne. No musíš tam tomu pointu. No, jasně. Ne, dalo to jen tobě. Takže mám bodík. Easy. Tak já dám fajfku, je to tvoje. Tvůj další krok, Citrone. Házím pět kroků. 1, 2, 3, 4, 5 a jsem na modrý. Takže dostaneš bod navíc. Jo, bod navíc. Tak, kolik? 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bodík navíc. Je to tvoje. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Cedulka. Jaký čandu máš, tak pojď. Dobře, porazil si draka, máš dva body, to je dobrý, máme stejně. No, to jsi se ani nesnažil, že jo? No, drak byl lehký, hlavně ve VR-ku, jak jsme to točili ke mně. 3, 4, 5, 6, 7, mám karti čandu. Dungeon run, OK, tak let's go. Musíme to celý proběhnout, Citrone, což nebude úplně dobrý, no. Kurňa, jo, to teda není lehký. Mám poison, umírám. Nejsem na tom úplně dobře, ale vypadá to, že to možná zvládnu. Já to přežiju. Já jsem kousek za tebou. Jo. Jsem před koncem umřel. Mám to, uznejte mi to. Uf. Víš ty co, já jsem to měl lehčí, protože jak jsi vyběhl první, tak všichni šli po tobě. No, já jsem počkal ne ani na schvál, ale fungovalo to. Tak já jo, tam házem. Skoro byl už ty blaho, ale fakt jako chybilo mi pár metrů. 8 máš, okej. Já měl teď házet. No, jasně. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, uf, 8. Oh, come on. Tak jo. Málem. Tak a mám i bot navíc. Tak, ty chci jedničku. 4. Počkej, to bys šel dolů, raz, to nechtěj. 2, 3, 4. No ne, šel bych, a jo, šel bych zpátky, to jsem nechtěl. Žlutá je zpátky, to nechtěj. Aha, běž 5 bloků zpět. 1, 2, 3, 4,
5. A ještě stanu bod dolů do pytle. Tak to zrovna nevyšlo. Dobře, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kartička. Tak pojď. Doufám, že tam bude třeba... takže monument přežíváš. Možná třeba bude jakože... jakože umři prostě. Že vyš o 10 bloků do pytle. No to ti můžou říct, no. To by bylo fajn. Ajajaj, já umírám už. Já ještě ne. Ajajajajajaj, aj. Tak to vypadá, že se utopím první asi. Tady jsou cedulky na dechání. Cože? Já jsem na ně přišel až teďka, ale... Přišel. Bomba, no. Potvrdím. Tak, můžeš hrát. Tak jo, kolik? 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yes. Jo, dá ti to až nahoru, kde seš? Po patro nahoře, za tebou. Ty vogo, to je dobrý, tak já házím. 6. 1, 2, 3, 4, 5, co je tady? 6, jenom zelená, uf, ta nic nedělá. Ok, hážu. Tak. 5. 1, 2, 3, 4, 5. O bod dolů, nevadí. Já ani nevím, jestli kolik ti dá bodů, že tam budeš první třeba. No já nevím, jako, podle to jako na body je, no. Raz, dva. Jenom dva. Kartička. Dungeon Run. Tak teďka tě normálně, no že teďka zase půjdu po mně do pytle. Ne, po mně jdou taky, neboj. Nic, teďka to je fakt závod, jdeme na to. Tak ty pojď. Jo. Není to lehký, není. Nevadí, pojď, já to... Jo, mám to, o, počkej, to dám. Mám to. Ne, tak o kousek teda, jako fakt dobře ty. Tak jo, potvrzuju, házíš. Tak jo, kolik tečka, dáme a pánové, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mám kartičku. Ojojoj. Musím koukat Ježiš na silofišky, takže nás se smějí sejmout. Jo, to si užiješ, hodně štěstí tam vzadu. Jdou jenom po mně, no. Ale já se regeneruju, no. Tak dobrý. Takže musíš spadnout, ale potom já ti můžu píchnout. Bacha, trefíš ty silverfishky. Nechci. Ok, tohle vypadá, počkej, tohle půjde. No tak nic, jsme přežili asi oba, tak v pohodě, tak hážeš. No ještě mi to nedalo kostku, jo, už dobrý. Tak boj si drone, kolik bodíků? 11, no to není špatný. Tak jo, tak počítám. 2, zvládáš to? Zvládáš takové těžké počty? 5, jo, 6, 7, 8, 9, 10, 11, hele kartička. Tak, ukáž. Mně to nějak nechce dát, hele, já na to stojím. Jo, dobrý, už jo. Klikám. No počkej, tak teď si kliklo asi jako 6krát, dal ti to 6 úkolů asi jako. A jo. No ale jsme v tom chrámu. No ale předtím ti to psalo, že zabil si draka, máš 2 body, pak ti to napsalo, běž po 5 bloků dozadu. Promiň, se to asi nějak laglo, tak jsem klik víckrát. No to je bomba no, to si teda po šéfu, takže máš body navíc, který tak máš taky možná pak... nabagovaný. A tak taky klikni pak víckrát, mě to nevadí. Jo já ti dám, že kliknu víckrát ty. Tak jo, potvrzuju. Tak to jak máme. To nechtěl dát tu kartu, tak jsem klikal no a... Stalo se tohle. Bomba no. Vychytal jsi to nejvíc no. Tak pojď házej. 12. Co? To je 5, hodně ale. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. To už mi opět ještě... prdu ten žebřík, že jsem to úplně... No jako měl dva žebříky, 8. Já ani jeden no. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, do pytle. To máš. To vrátilo zpátky, že? Ty jsi měl klouzačku? Ne, já jsem pod tebou, protože já jsem měl pavučinu, že jo? A jo, takhle, dobře, tak 1, 2, 3, 4, 5, cedulka. To prostě vrátilo zpátky, chápeš to? Zase monument, jo? Já na to mám nějaký štěstí. Zase jsi vyplaval první a pak se divíš, že jdou po tobě. No ale tak já to neřeším, já se s ním pokecám diplomaticky. Ale já to kašlu, prosím vás, tyhle ty monumenty, už mě zabijte, tam mě to nebaví. Ne, tohle plavu dokola. Tu nesnáším, to je blbost největšího kalibru. Trik je, musíš plavat kolem nějakého bloku, no, oni tě pak neviděj. Tak, potvrzuju. Pojď, 12. 10, aspoň je to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10 kartičan, let's go. Tak pojď. Jeden point mám. No tak dobrý, tak to je dobré, Ora. Ale to sněl tu klouzačku, no, že tě to dalo dolů. No tak mi to dalo dolů, tak se to vyplatilo, já jsem měl 2 žebříky, ale pak mi to šleně šlo zase dolů, takže... 3, 4, 5, nevadí. 7, 8, 9, mám kartičku. Aha, monument. Ty děláš srandu ze mě, fakt jako už. Mám na to nějaký štěstí. Ale mě to zabije teď, teď jsem na tom špatně. Jo. Teď jsem vyplaval první a šli po mně. To máš bodíky a já jdu zpátky v oblok. Jo. Yeah. Nebo políčko, tak. No hezky si tam nadechuješ, hezky kroužíš. No jo, a už to je jedno. Už tady jsme oba. No počkej, tak, ty, když tu hru jako vybereš a prohraješ, tak jdeš ještě v oblok dozadu. No ale tam už neberu tu kartičku znova, ne? No ne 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 no. To už ne, to už to bych na ní musel stopnout poprvý, tak jo hraješ. Raz, dva, kartičku mám. Ale když tu kartičku nedáváš, když ji vlastně nedáváš ty a prohraješ, tak nejdeš dozadu. Protože ten bod má ten druhej. Aha, to jsem to je pravda. Máš 2 body, dobrý. To pohoda, tak happy jak 2 grefy. Já vždycky, když vyberu kartičku a prohraju, tak jdu o blok dozadu. Oh. Když ne, tak nechodím, protože nemám bod, jo. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kartička. Už tě nevidím ani jako. Já už ještě reálně ani nevidím. Find the iron golem. Mám ho. Co našel? Mm. To bylo rychlý. Tak na něj klikni. Už tam podle mě není, jak jsem ho našel já. Tak mě to ještě nic neřeklo. Mě to nechává tady toho bloudit. No to tam budeš dělat takhle dlouho. No to já nevím, kdy se to ukončí. Třeba tam iron golem někde je, hledej ještě. To tam bude další. No já ho vidím, no. Třeba odsud. No. Za tebou je. Kde za mnou tady není? Je. A jde. Tak. No, prohrál si, dal si kartičku. Potvrzuju. Jdu zpátky o jedno. Jsem na modrý teďka. Třeba tě uvidím. Kartičku mám. Dej tam něco, no. Fly to the end city. OK. Tyjo, to nevím, jestli to dám. Ale jo. Já ne, asi až nahoru. Ah. Tam? Ten tam. Ty jo, tak na to stoupni, no, máš bodík, dobrý. Dobrá práce, Bauchy, bych... doletěl jsi tam jak pravý fajnčmeker, pilot Boeing 737. Už jsem tam taky, tak dobrý. Tak já mám fajfku, je to tvoje. Mhm, házím kostkou, kože hodíš málo. 12, třeba... 10. Kože hodíš málo, 10. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ale jsem na červený, takže bodík dolů. OK, hážu já. 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Mám kartičku. Hele, teď mě můžeš vidět. A silverfishky, pozor na to, pozor. A individuálně jdou po nás. Má jestli nás rozebíraj. 2 a 2. Nic já jsem taky frajere. Silverfish. Já tě tam odhodím, ty. No, no taky. Ale je to vyrovnaný. Nic. Kdo umřel? Nic, viď? Tak jo, tak házím. Tak pojď na to. Už jsi potom je u konce, ne? 10, no. Raz, 2, 3 a teď jsem v cíli. McCitron finished. Tak, ale vyhrává osoba, co má nejvyšší skóre a my máme stejný. takže jako vyrovnali jsme to. Jako fakt přesně to vyšlo. Potvrzuju tak. Cool. Ale počkej, já ještě hraju, ne? No. Jako takhle asi můžeš, no. Teď to píše, the person with the highest score wins a jakože asi, že musíme jako dohrát oba, to je blbost, ne? Teď už jsi v chvíli. Já nevím, a tak to klidně zkus, aspoň nám padnou nějaký dobrý karty, ale podle mě to teď skončilo, no. Protože jinak by se vyplatilo chodit po dvou bodíkách třeba jenom, víš co, a procházet všechny dobrý kartičky. Bodík nahoru jako na ten turn, že jo, ale ty podle mě už nemáš kam jít, takže jako... Já ti jen potvrdím kolo. Protože raz, fakt to by se ti dva, vyplatilo. 3. 4, chodit pomalu, že jo? 5, 6, 7, 8, 9. Teď dám kartičandu. Kus. A musíš utíct z džungle, OK. Dobře. Jako, já teďka otázka je, jestli teda, jako naším cílem je teda ukončit to oba. A ten, kdo bude mít nejvíc bodů, tak vyhraje. A nebo jestli to bude tím, že prostě kdo dokončí první. Já fakt nevím. Ale tak jako můžem to rozhodnout tím, jestli budeš mít víc bodů, protože já už jakoby stejně nemůžu nic dělat. No, jako nemůžeš, no.
Takže by se reálně vyplatilo to hrát pomalu, ale za to ty nemůžeš, prostě, protože ty čísla jsou házený náhodně, že jo? No jasně, jasně, jasně. A že by člověk to neřekl, že by si smyslel, chci mít co nejvyšší, že jo? No jako jo, nebo spíš chceš to dokončit co nejrychleji hlavně, že jo? Nebo že bych se vracel ještě na ty hody. No já to ukončím tu hru a uvidíme, že jo? Ale. Tak můžeš. 9. Raz, dva, tři, to už nemusím ani počítat, že jo? Pojď. No. A jako, a to je vše. Prošel a... Takže, hele, tady. LOL. Potvrdím kolo. A teď je tvůj... No, takže... Takže nevím, protože jako už ti to nenapsalo, že jsi dokončil, ale bodu máš víc, takže asi jsi vyhrál, nebo já nevím. No, takhle. Pokud to budeme rád z hlediska bodování, když jsi to dokončil, tím tak pár... jsi vyhrál, no. Jsou tři scénáře, jak tato hra může skončit. Za prvý. Kdo dohraje první, tak vyhrál. Což by dávalo smysl, že kdo je v cíli první, tak vyhrál. Druhá je, že ve chvíli, co jeden skončí v cíli, tak končí bodování a pak se rozhoduje. A to byla remíza, že jo? A to byla remíza. A pak je tady třetí, že musíme dokončit všichni tu mapu a kdo má a to nejvíc vyhrál bodu, tak vyhrál. Takže vlastně buď jsem vyhrál já, nikdo nebo ty. No tak to jsme věděli. No. takže jsme tam, kde jsme chtěli být. Přesně no, ale tak. Děkujem za sledování určitě. Přesně tak, dámy a pánové. Doufám, že se vám dnešní videjko z Minecraftové deskové hry v životní velikosti líbilo. Musím říct, že je to fakt dost zábavný. A třeba tuhle mapku si zahrát jako v 5-6 lidech, to musí být raketa. Takže jo. Pokud byste chtěli další video s touto tématikou, nebo jak říkám, ty deskové hry tam ještě jsou, asi jedna nebo dvě mapky od toho samého tvůrce, tak to můžeme natočit. Zanechte tady určitě více jak 2000 lajků, můžeš to určitě sdílet svým kamarádům a třeba si to společně s kámošema zahrát, stačí napsat Minecraft board game a vyskočit ti na odkaz na mapu. Já pokud se na to vzpomenu, jak mám jít třeba jít do popisku, ale možná taky ne, možná na to zapomenu, těžko říct podle toho, jak se vyspím. Takže. Tak jako tak, doufám, že se vám dnešní video líbilo, sdílejte, lajkujte, komentujte, my se uvidíme příště u dalšího videa a zatím ahoj. Mějte se a čau čau.